Zdravím veškeré Airsoftové nadšence. Jak jsem slíbil, tak jsem se v nejbližším termínu vrátil do Ketkovic. Se Švandou jsme se dohodli, že uděláme kulometné duo a celé ketky zapojíme plastem. Pokud se teda chcete podívat na akci ze Švandíkova pohledu, jak umírá na tisíce různých způsobů s kulometem v ruce, tak odkaz najdete pod videem. Už z popisku videa je vám asi jasné, že ne vše šlo podle plánu. Na akci jsem dorazil s MK48, což je větší a těžší bráška M249. Kulomet byl komplet základu a tohle je teprve jeho druhá akce, na kterou jsem s ním šel. Pořizovací cena tohohle kousku je 32 000 a vyrábí jej Lambda Defense. Pokud se ptáte, co je na něm tak drahého, tak je to velmi dobré zpracování těla, což se teda o vnitřních dílech říct rozhodně nedá. A teď se pojďme podívat, jak to vlastně sype. Fire test? No, vidíš to, už jsem to... Dobrý. Jo, není. To teprve půjde. Kluci, kam jdete? Hele. Že bychom šli zkusili napravo, kámo. Tam to je docela lonka, tam bychom to mohli sypat. No, za 6 bych šel vzadu, no. Půjdeme čtverku, zkoukáme. Jakože poběžíme zprava, vole, a jo, budeme sypat to, no. Já už začnu sypat odsaď, kámo. Přebíháme doprava, pojď! Bacha! Sorry! Já mám! Ty vole! Tak kde zeď, Švandíku, kurva, vole? Já jsem tak přijel do boku, ne? Ještě, že máš kabel, ty vole. Tu pistoli jsem viděl během akce spadnout ještě asi tak 2krát, ale nenechal jsem ho v tom samotného. Taky jsem neustále něco sbíral ze země. No ale ty vole, ten kolim nejde, vole. Otáčíme, ta baterka, vole. Vyměň baterku, vytáhni z DT4 baterku. Máš dřem? Co to je za magii? Podáte mi to, prostě. Tak to se zabojí. Klasika, vole. Se dneska bude stávat, vole. Jo, a když si mě na nule, tak tě mám najít. Jo, já to vždycky, když mě naserou ty hráči, tak to urvu a jdu po nich, vole. Tam chceš jít, vole, myslím, že jde zarazit v barákách a tam vzadu tam tě vezmou už z toho kopečka, tam nemáš šanci. Fakt? Tak kam to, vole, doporučuješ? Asi dole, tam můžeme zkusit. Jo, tak v lese se to dobře kropí, vole, tím. Nechceš jít první, abych tentokrát připnul? Jo. Ať si to nakameruju. Jo, kameru, ať vyzerám. Zdechni! Jak se na tom, hoši? Někdo minus? Je v tom v těch paletách, jo, před náma. OK. Tak 3, 2, 1, teď pojď. Ale jeden minus. Máš tam na ně vizuál? Dobře. Sorry, já to neslyším, vole, když to kropím. Sorry, jako, fakt jsem to neslyšel. Ne, já jsem viděl, že to neslyším ani piču prostě. Jak to začne, vole, štěkat, tak to je v kundě. Teď myslím si, že můžeme postoupit, že to máme čistý před sebou.
tady to začalo. Podle zvuků, který zbraň vydávala po ukončení dávky, mě bylo jasné, že praskla pružinka zpětného chodu. Jedná se de facto o haléřovou položku, ale její prasknutí se nevyplatí ignorovat. Ten den jsem měl opravdu velkou chuť si s tímhle plastometem zahrát, takže jsem s kulometem válčil do té doby, než zdechnul úplně. Dejve, pojď sem, já potřebuji DMR. Pojď ke mně. Jo, 4, přímo na ní koukáš, tak tam jsou dveře, já tam čumu, vidíš ho? Máš ho? No, dobře. Super, dobrý. Cože? No, chceš mi tak DMR? No tak to ses posral, když mám kulomet. Jo, to zvládne. Přišlo mě, že ten den spousta lidí vidí asi kulomeťáka prvně, protože můj mazel sám váží o sobě 12 kg, takže mobilitu jsem měl někde asi na úrovni hrocha. Do toho mě posílali všude jako prvního, místo toho, abych jim dělal krycí palbu při přesunu. Takže pro příště, takhle se kulomet v týmu opravdu nepoužívá. Tak to můžeme potlačit, ne, trochu? Pojď první. No, já bych šel, jsi čurák, s kulometem abych běžel, ne? Ne, jenom půjdeš, abych to sypat. Jo, no, půjdeš a drrrr. Vy jste který plové, fakt, vole. Co si neudělám, to nemám, vole. Díky, prosím, první půlka 6 naši, jo, nepravdou. Jo. Mrtky, nesnáším vás. Ty vole, hochu, tohle miluju, kámo. Aha. Tak já si to teda seberu, no. Dostal to? Tam asi nikdo není. Budu pálit těma směrem, prostě jo, vysypem. Jdem? Umřem hrdinskou smrtí. Ty pičo! Jo! Kurvák, ty pod kulomet! Co? Je to mrtvý! Zasrá elektrika! Já to mrdám! Jdu domů! Takže kulomet minus, přestože neodehrál pořádně ani 2 akce. Tohle by se mi s HPAčkem rozhodně nestalo. Nezbylo mi tedy nic jiného, než vytáhnout svoji dvouhlavňovou klasiku, kterou jsem si pro jistotu vzal s sebou jako rezervní kvér. Pro svoji dvouhlavňovku hledám jméno, zatím ji říkám tedy Bestie, ale v komentářích určitě vymyslíte něco daleko trefnějšího. Průběžně napříč videama budu sbírat přezdívky a za pár měsíců udělám anketu z těch nejlepších. Takže pište nápady do komentářů. Ty máš tu potvoru dvouhlavňovou. Jo, jo. Ty vole, dobře, ale to byl takový kousek, a mám si dal hlavu, vole. Hele, on je totiž ještě jeden, jak končí ta truka. Červená bedna. Já si vezmu, tady za chvilku je tam vidět. Jo, já si vezmu tu červenou bednu a ty budeš sypat tam, aby nás netrefil. Hlavně mě nepředběhni, kryj se zatím, ať když já to koupím, ať to když tak stáhneš na tu bednu. Honzo, připravený? Honzo, připravený? 3, 2, 1, teď jdem. Hele, za ten červený minus. Teď potřebuji, abys pokryl tamto. Pojď víc se na mě natápni. V půlce dne došlo k výměně stran. V následující hře se mi podařilo dostat až do zákopu, kde mě nepřítel přišpendlil palbou a zamezil mi další postup. Takže mě nic jiného nezbylo, než tuhle pozici prostě bránit. Nepřátelé se nemluvali na útoku, ale asi nevěděli, že celou dobu slyším. Tak jsem si na ně mezi tím připravil dárek.
Jo? Dobrý. Je ten píš granátem a ještě. Když je do mrtvou, se nekoupil. Kolik vás chytlo tím granátem? 2. Nebo jestli se to má granát. Ale kdybyste tak neřvali, hoši, jak byste tím granátem nekoupili? Netrefil mi ten granát, ale přišel mi hrozně pěkný houzený. Podhozený. Nebál bych si říct, ale já jsem byl tam chtěl pod nohy. Já ne, ale říkal jsem si, já nevím, jestli to musí trefit nebo ne. Je tam 3 metry. Ale houzený, že mi to bylo jedno. To seš? Mám to na videu, jak seš teplej, vole. Tak to je hráč buzny. Myslím si, že zatím ne aktuálně. Ty pičo, hochu, tak 2 mm. Nebyl jsem si úplně jistý, zda kulička cvakla o překážku nebo o moji zbraň. Ale asi zbraň, máme tady kulomeťáka? Je tady kulomeťák? Je tady kulomeťák? Pistolí se mi podařilo vyřadit ještě dalšího hráče, ale to na záznamu nemám, jelikož kamera se odporoučala kvůli přehřátí. Takže tímto je tenhle gameplay u konce. Doufám, že se vám líbil. Pokud ano, dejte palec nahoru a ten, kdo ještě neučinil, tak sakra klikněte na to tlačítko odběr, protože pro tohle video jsem byl ochotný obětovat i kulomet. Na závěr je tu poděkování partnerům, které už netřeba asi představovat. Takže se budu těšit u dalšího videa, které vyjde příští týden, anebo případně za 14 dní. Mějte se a softu zdar!